Zdravím se, Maky, a vítám se dalšího videa s Vendou. Čus. Dneska tady s Vendou si zanem Stumble Guys, je to něco jako... Nebo je to dost podobný, jako máme... Sakra, teď jsem zapomněla název. Fall Guys. Jako Fall Guys, ano, je to dost podobný. Ne, že ne, Fall Guys mi moc nejde, tam jsem trošku jako jelito. No, hodně velký jelito. Horší než jelito, nevím, co je horší než jelito, ale fakt jsem hrozná. A tohle mi celkem šlo, nebo bylo to lehčí, nebo je to lehčí. Rovno já to zapnu, my jsme si udělali rumku, já jsem krásný policajt růžovej, respektive. Já jsem takovej týpek s robotím kostýmem, protože to bylo zadáčo. Jo. Já už jsem to hrála párkrát a právě jsem si tam jakoby koupila tohleto, nebo dostala jsem to. A celkem se mi to i líbí, vlastně je to úplně stejný jako Fall Guys, trošku lehčí. Jinak, jako řekla bych, že pohybově se to taky dost tak jako působí, jo? Můžete si všimnout. Na Steamu je to zadarmo, nebo bylo dřív, nevím, jak je to teďka. Je to furt zadáčo, ale to je na mobil, zadarmo. Co jsem koukal. Jo? Tak to je jako fajn, si myslím. Ne, že ne, je fajn, že... Nevím, přijde mi, že tady nejsou ty lidi takový agresivní tolik. Doha, je na to, že mi to šlo, tak já to obejdu, jo. Lavu na to, obcházím to. Protože... asi bych tam skysla hodně dlouho a radši si... nějak, jak to říct, umístit, protože tu se budem 16 lidí je celkem málo na to, že 16 lidí je asi už přede mnou. Může tady skákat, double jump tady asi bude taky. Jo, spacem dvakrát, když to flákneš, a já už jsem v finiši. Já jsem skoro ve finiši. Pojď, Maky, to dáš. Dobrý, v cajku. Jsem tam, budu 11. na to, že to dneska točíme 11. 10. tak byla jsem 11. tak to je náhodou dobrý, ne? Paráda. Jinak lidi, samozřejmě byste, pokud chcete další pokračovat, tak můžete hodit like, že jo? Maky na to vždycky zapomíná, tak to musím říkat já. Pardon, ano, můžete dát like. Já si myslím, že tohle je taková hra i pro více jako lidí. I třeba na stream je to dobrý. Protože může si to prostě zahrát hodně lidí a je to takový nenáročný, bych řekla. Ale myslím si, že... tohle jsem v životě neměla, vypadá to mega cool. To je! To vypadá super. Ne, že okay, ne, tady někdo má skin. Banána. Prosím. Dobře, trošku mě poválcoval válec. Já jsem spadl taky, no, protože mě nějaký poválcoval. A trampuška, no tak to je cool, a my tady plavem. Můžeme být nerychlejší, když teoreticky budu skákat. Ne, prostě... Dej si ten space, aby si jako plavala, když to by řeknu, jo. Tak trochu se jsi vyjela? Jo. Naštěstí tady jsou teda opět nějaký checkpointy, takže díky bohu. Sice asi osmá nebudu. No, nebo... já teda teďko taky čumím, jako nevím, kolikátej jsem teďko v tu chvíli, ale... Pojď, už jsem kousek. Už jsem skoro. No tak. A taky prosím, možná osmá, nejsem si jistá, možná? Prosím. Jsem šestá. Já jsem osmej! Jen tak. Jen tak, to je dobrý. Doufám, že jsi teďka fakt nespadnul. Ne, dobrý, seš tam. Ty vogo, bych nečekala, že se dostanu hned takhle na poprvé, takhle celkem daleko, co tady budem. Je to už nějaký ten měsíc, co jsem to nehrála. No. Nesmíme spadnout, jsou tady nějaký roboti, pozor. Ok, tak to absolutně nevím. Tohle dopadne podle mě špatně, oni prostě po nás půjdou. V podstatě, to jsou taky berušky, ježiš, jsou sladký. Jo, to jsou berušky, hrozně sladký. Berušky, který nám, jak to říct, chtějí useknout nohy, musíme to zdramatizovat. Chtějí nám useknout nohy. Ježišimaria, co to tady je? Ještě nějaký hnus tady prostě vytejká odsuď. Jo, no, prosím tě, jinak ty berušky, oni se furt neustále zhoršujou. Vidíš, že oni, když jsou modrý, tak jsou jako pomalý. Pak jsou žlutý, už jsou rychlejší a pak už je červená, to je extra rychlá, jo. Okej. Dobře. Já jsem spadl, kurňa. Protože mě to schodilo dolů, no. Nevadí. Ne, prosím, nech mě bejt. Přesně, takhle jsem spadl, a mi to vystrčilo, no. Ono ještě se má vlastně spustit to třetí. Ano, už teďka začne třetí. Ještě jeden člověk musí vypadnout. Kámo, vypadni, já chci vyhrát. Ne, Maky, zvedni se, prosím. Pojď. Ne. Maky. Dobře, tak jsem druhá, ale myslím si, že je to dobrý. Jsem na tom líp než Venda. Sice nemám korunku. Třeba ji vyhrajem příště. Mě by zajímalo, kolikátej jsem já, třeba vůbec nevím, kolikátej jsem, jestli se tam to třeba aspoň ukáže, ale spíš asi ne, koukám. Nevím. Ne.
No, byl jsem ve třetím kole, to je důležitý. Jo, přesně, to je důležitý. Tak, začíná nám druhá hra. A doufám, že budeme mít něco jinýho. Ano, máme tady sníh, bude nám to klouzat. A musíme se dostat do finiše. Zase 16 lidí. Ježíš, má první nová skin třeba kostlivce. Koukám, to je evidentně asi nějaká, jak to říct, prostě nějaká halloweenská věc možná? Možná. Řekla bych třeba z minulý rojko, ani bych se nedivila. Já teďko jsem koukal, vlastně je halloweenský nějaký pás teďko tam a můžeš hned na prvním získat nějakýho pumpkina. Aha. Ježiši, Vendo! Je! Dobrý. Spadla. Ježiš maky. No. Jako, já teďko jedu, já fakt jedu furt. Ne, prosím, a já budu první. Já jsem byla, jak kdybych tam neupadla, tak jsem... Jedu, krásně, ano. Vendo, nejsem sice... Vážně, jsem spadla. Já jsem první. Jako, Maki, musíš to dát, jestli to nedáš, tak fakt nevím. Myslím, že to nedám. Je, Zoe Dav tady štěká. Vendo, jsem kaput, protože právě jsem to nedala. Maki! To vůbec nevadí, ale budeme fandit Vendovi, protože... Musíme mě pomstit, takže teďka Vendo musíš vyhrát. Úplně. No, já když nevyhraju, protože máme fotbal, tak, víš, takže... Tak, dostaneš pěstí, dobře, tak ne. Cože? Musíme tě trošku inspirovat. A tady máme Vendu, Robutka, jsi však modrej. Já jsem úplně komplet modrej, to je divný. Chtěl bys si být modrej nebo žlutej? Já jsem modrej komplet, ale mě spíš dostáváte, jak jsem úplně komplet jako modrej, že prostě ani žádný jiný barvy nic tam není. No jasně, tak abyste se pořádně rozlišili. Užívám do gol. Dobrý, tak nic. No, teďka Vendo řval, ne, když padal, nebylo to slyšet, ale slyšela jsem ho z místnosti. Aha, myslím, že to bylo slyšet, tak nevadí. Ne. Ne, k nám to nedávejte, běžte do háje s tím míčem. Víš, že vždycky, když ten míč ti spadne tou braňkou, takže se ti spawne novej? Jo, vím o tom, no. Jo, dobře. Tak proč ne, když tam máš prázdnej míč, nikdo se ho nevšímá, tak tam můžeš běžet, ne? Tak sorry, ježiši. Ši, ty se furt loudáš za tím jedním, který je vlastně nejvíc, jak to říct, za kterým lidi jdou nejvíc. Ano. Má 4-3 to je. No, vidíš. Dobrý. Tak, další mičudu. Ano, přesně to je další. A, teďka tam máte dost lidí, ke to neubráněj. Kudňa, dej to do háje, dej to do háje, dej to do háje. Bacha z druhé strany. Koukám. No tak. A je to 4-4. Ale teď bude 5-4, to bude, tamhle týpek to tam... Ježiš, on se neumí trefit, ježišmarja. A tak to se stává, jo, to zase jako 5-4. Super, hele, vypadá to, že to asi vyhráváme zatím, já tady počkám. No, jako vyhráváte, to bych asi neřekla na plný čáře, máte to vždycky takový to jeden dál okolo. Jo, teď už jste vyhráli, máte 6-4, myslím, no i když. Sekund. I když. Ne. No, dobře, 5-4, ještě v pohodě, máme to. Jen tak, takže jdeme do. Zas tak, jako bylo to celkem na hraně, nebudu lhát, bylo to na hraně. V podstatě, když si tak vezmeš, tak kdybys tam byla ty, tak je velká možnost toho, že by si vlastně byla i proti mně. Pravda. V tom fotbalu. Pravda, to by bylo dost zajímavý, si myslím. Tak jo, no jinak tady bude kvalifikovaný pouze první. No jasný, takže běž. O závod. Máme já tady běžím. Krásně všude lávu. Než ne, je tady strašně hezká láva. Stůj. Strašně hezká láva. Já jsem to chtěl zkusit aspoň. Tak právě si přišel o první místo. Třeba ne, třeba to ten týpek prohraje. No jo, vidíš, prohrál to, spadl do lávy, takže no, je to v pohodě. No ale ty taky. Zase spadl do lávy. No to jo, ale teďka tam máš Kurňa! Tak tady asi Venda druhý nebude ani první. Počkej, oni furt tam skáčou do té lávy, takže to ještě v cajku. Nebo jim vyprší čas, nevím jestli tady je nějaký čas. Ale už se dostává, bacha, stůj teďka, stůj, dobrý, nikam dobrý, nechod. Dobrý, jsem tady, týpek umřel. Jsem já první. No tak to hlavně vydrž, jo? Vydrž to, bacha. Máš ještě toho dost před sebou. Jo, snažím se. No tak, skákej, tak, pojď nahoru, počkej, tak, dobrý, jsem tam. Stůj! Já musím teďko skákat jak dement. No, musíš prostě, jako... Ne. Jako, až... Měl sakra tušit. Dobrý, já furt jsem první. Aha, drž se, skákej tady doleva, prosím víc, ne doprava. Já jsem to chtěl víc vochcat, víš, tak kdo to měl sakra tušit? Ty, ježišpa. Jsem to měl tušit. Tohle to, počkej, to dáme teďko. A doprava?
Jo, přesně vedlo. Dobrý. Můj bože, ten fakt vyhrál. Upřímně nečekal bych to. Cože, já to slyšel. Jenže ono to je pravda. Pak jsem nedoufala, ne. Nebo nedoufala, já jsem mu věřila, no ne, nevěřila, že vyhraje. Hele! Pak jsem nečekala to, že vyhraje, jestli vy jo, tak možná mu dáváte větší šance než já ne. Dík, no jak to za tu hvězdičku, za tu korunku vlastně dostaneš? To si pak můžeme kouknout ještě tak dovnitř, rovnou dávám play, aby jsme mohli hrát další hru, neže nevím, že celkem mě to baví. Když se to tak vezme, tak to je hra, ve který tě můžu i podpořit. Poprvé v životě. Jo, spíš jediná hra, v který můžu podpořit, teda když vypadnu samozřejmě. Jo, jinak na začátku hrajeme ve 32 lidí, což je docela zajímavý. No proto pak máš jenom 16, polovinu. No, no jasně, jim jako, že docela dost lidí takhle jako na to, že to je takováhle hra, jako když tak řeknu. Pojď Maki, musíme to pro... Vážně jsi protáhla jenom ty? A mě jsi tam nechala. Mě jsi tam nechala. A jo, ty jsi za mnou. Tým, já jdu s tebou, tým no. Venda Maki. Ano, pojď. Jo, počkáme si, tak asi vyskočím sem. Čau, jsem první. To nevadí. Tady nejde o to, jestli jsi první nebo druhý. A o co jde? Tady je důležitý se kvalifikovat během těch 16 lidí. Pravda. Ha, teďko tak. Letím! Mhm. Dobrý. Tak já jsem první. No, víte, dobře. Easy. Já jsem druhá, Vendo, cool. Teďko tady spěchnej tu nějakýho týpka, který má skin nějakýho krokodýla, co to je? Já tady je? Mám nějakou týpku. Ne, já mám tady normálně dobrý skin. Ne zombík, ty bogu, jak se ne. Mumie. Dej mi nějakou jaký kuře. Ne, že ne, teďka mám strašnou chuť si pustit filmy Mumie. Ne! Už jsem to dlouho neviděla. Začínám teda další vlastně hra, nebo jako další kolo. Já jsem se stihla vysmrkat, mám trošku červený nos a měla jsem zaléhlý uši. A máme tady celkem, ne, že ne, vypadá to celkem děsivě, navíc ten, který tam je, jak to říct, co je? Vážně, tam je díra. A ty jsi jako propadla úplně? Jo, já jsem propadla, mě to tak trochu, jak to říct, vzalo a prostě jsem tím propadla. Dobře, no, já se teda dostávám pomalu, ale jistě teda dál. Já se snažím taky, než by mi to moc šlo, co se nedá říct. Nevím, zda projdu, protože teďka tady mezi těma zelenýma válcema jsem celkem jako bitá. Takže nevím no, 8 lidí to je celkem dost málo na to, kolik tady toho potřebujete. Já už tam jsem. A jo, zvládnu to, jsem sedmá. Dobrý. Oh, dobrý, ty jsi měla jen tak, ty krásou. Jen tak. Tím pádem, teďka máme větší šanci se dostat na to první místo. No, já to dám. No, jo, já ti věřím. Ježišmarja, co je tohleto? Co to je? Don't fall, nesmíš spadnout, ale jakože... Co se bude dít? Nemám páru. Jo, že některý teda ty bloky prostě, že vždycky jsou vejš a ty musíš být právě vždycky na tom nejvyšším bodě, jo? Chápu to dobře. Asi jako jo, asi bych to tak i chápala. Ježišmarja, no takže ale nikdy nemáš prostě tu šanci, že prostě to u tebe... Ne, cože? Ježiš, ne, kdo mě vystrčil? Někdo ti vystrčil? Někdo do mě šťouchnul a já jsem prostě spadl, že jo? Nevadí. Tak nic, no, tak Maki, teďko já důvěřuju tobě, takže šup, vyhrát. Důvěřuješ mě, jo, no tak to nevím. Musíš vyhrát. Zatím jsi jediný, který spadl. No právě, protože mě vyšťouchli, dementi. Ježiš, až tamhle v dálce? Dobrý, to zvládám. Klidu. Pojď Maki. A vlastně, když se tak vezme, tak přeskočíš dva bloky. No jako jo, no, koukám. Máš tady další blok za tebou, rychle. No, tak teďka jsem řetí. Rychle. Ne, no, jsem řetí. No, tak tam už nedoskočíš. No, takhle ti vyšťouchnu taky, no. Pěkně, nevadí. No. Byla jsem na čtvrtém bramborovém místě, takže si myslím, že tady bych to asi mohla ukončit, protože... už mi to nejde, nedělám si srandu.
po tři hry si myslím si, že takhle na ukázku Ornella, Lori, na ukázku by asi stačily. Myslím si, že fajn, že Venda vyhrál. Já jsem byla druhá, ano. Pak teda čtvrtá. Kouknem se, ne, se pak kouknu po videjku ohledně toho, co je teda v menu. Doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. A po případě si teda zahrám tohle někdy příště, pokud budete chtít, takže tak. Takže se mějte krásně a čus. Čus.